Koupil jsem si tehdy Ajsky 97-98, takový ty zlatý, a byl jsem jasný. Na všechny čtyři boxy šel Bobby Orr. Z bonusového balíčku k objednávce jedničkovou kartu Tarasenka. Ahoj přátelé, zdravíme se opět ze Absolut Kart kolektor srazu tady v Šumperku, kde jsme si udělali takový srázeček sběratelů a fanoušků a fanatiků do sběratelských karet, hlavně hokejových. Teď tady mám Patrika sebou. Ahoj Patriku. Ahoj. A budeme se spolu povídat taky samozřejmě o kartách. O čem jiným samozřejmě. Ptát se tě, jestli sbíráš karty, asi zbytečný, že jo? Celkem, ty jsi mi asi prozradil mimo záběr, že sbíráš karty už poměrně dlouho, od nějakého roku 98 zhruba. Jak se vlastně dostal ke kartám? Jak to vlastně vzniklo, ta vášeň? Jak to vzniklo? Vzniklo to jednoduše. Bylo Nagano. Karty v té době byly hodně po trafikách. A zaujalo mě to, že jeden balíček stojí 20 korun a jeden stojí 100 korun. Jasně, byl tam celý rozdíl. Jaký je v tom rozdíl? A koupil jsem si tehdy Ajsky 97-98, takový ty zlatý. A byl jsem plastový, průhledný. Plastový, průhledný, krásný, čučavý. Takový ty drahý, co všichni chtěli mít, že jo? Vyřezaný byly vlastně, že jo, dajkaty. Ano. A byl jsem jasný. A k tomu v té době vycházel v ABčku na pokračování články o hokejových kartách od Martina. Teď si naskočím, má e-shop v Praze, nebo má shop v Praze. RHK shop. Vychází tehdy od něj, on vlastně v té době s kartama obchodoval, měl vlastně obchod naproti Spartě. To dělá do dneška. A od něj vycházely tehdy články v ABčku. Takže a moje tchyně jako učitelka fyziky ABčko dostávala v práci ve škole. Vlastně, to byla povinná četba. Povinná četba. A já jsem to louskal doma. No. Tohle mě prostě dostalo. Jasně. A ty jsi teda říkal, že jsi začínal nebo koupil jsi z balíček těch Ajsek 97-98, ale to asi není ta hlavní sbírka, kterou vlastně sbíráš? Nebo já jsem v té době, protože jsem byl jakoby samotář, jo, a v té době už tak jako burzy a tady tyhle končily, jako by ta první vlastně zlatá éra. A nebyl ještě tak rozjetý internet, takže jsem byl prostě rád, že co jsem sehnal, to jsem sehnal. Jasně. A sbíral jsem všecko. To mám, protože s kartama víceméně nějak nekšeftuju nebo neobchoduju, tak to mám, většinu těch karet mám do dneška doma, kromě nějakých, dejme tomu, řádově 5%, ale poslední dobou se zaměřuju v podstatě hlavně na tři směry. Češi, Boston, kterýmu teda fandím, a z české extraligy Olomouc. Protože jsem od Olomouce. Takže krajan, takže to je super. Paráda. A jsi říkal si Boston, to znamená, že Boston jako celkově, nebo samozřejmě David Pastrňák je asi největší hvězda, ale Boston celkově, plus takový, hlavně takový ty legendy, jako Ray Bourque, jo, tam si pamatuju vlastně, když jsem se začal zajímat v těch 90. letech o NHL, tak v podstatě jedna z prvních věcí, co mě zaujala, nebo co jsem tak, jakoby, řeknu, prožíval, tak byl tehdy jeho přestup do Coloreda a zisk Stanley Cupu. To byl vlastně ten přestupný rok, kdy se Colorado vlastně přišlo rok předtím a další rok, kdy získalo Stanley Cup. To znamená, že on si tam šel splnit ten svůj sen, získat jakoby tu plechovku. Vlastně tam byla vlastně ta éra, že i Patrick Roy vlastně přestoupil do Colorado, tam se vlastně to nabušilo hodně. Jo. A pamatuju si, že ten poslední vítězný gol byl Uwe Krupp, mám takový pocit. Tak zase takovou paměť já už. Já jsem to sledoval v televizi tenkrát, mám tu byla kabelovka, takže to jsem sledoval. Ale já přes pro hokeje a přes tady tyhle věci, přes noviny a to. Teletext tenkrát byl hodně rozjetý, to je pravda. Říkal jsi legendy Ray Bourque, ale samozřejmě Boston, to všichni víme, že má. Cam Neely, Bobby Orr. Přesně, Bobby Orr a Willie O'Ree, to je hodně legenda, hodně starší. Tam těch legend bylo celkem dost. To je taková vysněná karta, protože člověk má nějaké finanční limity. Jasně. Tak jako podpisovku Bobby Ora získat někdy. To je drahá sranda, no. Proto ju dneska mám natypovanou typovačce na clearcuty, na všechny super čtyři boxy šel Bobby Orr. To jenom pro fanoušky, aby věděli, co se tady děje na srazu, tak jedna z aktivit, kromě našich rozhovorů, je i typování karty.
z boxu Clear Card 22-23, kdy vlastně si tady lidi, co tady mají nějakou aktivitu, nebo rozhovor, nebo přinesou nějakou kartu, tak dostanou tipy za odměnu a můžou si tipnout z checklistu, který máme na Absolute Card Collector, tak si můžou tipnout kartu, která bude vytažená z toho boxu. Je to taková hodně velká loterie, je tam vlastně šance 1:18, že vytáhnete tu kartu, kterou chcete, ale to je hezký, to je parádní. Takže doufám, budeme držet palce, aby se to povedlo. Jo, děkuju. To je právě o tom, že člověk, jako ty náhody jsou velký, jo, jako, nebo ty poměry jsou šílený. Na druhou stranu stalo se mi, na posledním srazu jsem tady tu kartu měl, že jsem vytáhl z bonusového balíčku k objednávce jedničkovou kartu Tarasenka. No tak to je fantazie. Jo, takže, jo, teď jsem třeba koupil, protože v současné době ty ceny boxu jsou dost šílený. Bohužel. Ale Legendary Cards furt ty ceny drží tak jako rozumně, tak jsem si koupil před mistrovstvím světa jeden boxík pro radost a vytáhl jsem jedničkovýho Blimela. Takže ty jedničky máš celkem, jako koupíš balíček a koupíš boxík. A tak, boxík. Samozřejmě, že ne. Tak třeba se jako dneska povede jednička, že jo? No, tak to by bylo fantastický. Protože Bobby Orr druhou kartu, kterou tam má v těch clearcutech, tak je jednička. Tu jsem netypoval, ale možná ji tam zkusím dát. Ježíš, to by bylo fajn, to je super. No tak jo, tak to budeme určitě držet palce. Říkal jsi z Extraligy Olomouc. Olomouc. Byl to jediný tým, který si sbíral. A na jakých kartách? APSK nebo DSK? Který to byly? Na OFSK. Na OFSK, ano. A potom v podstatě z produkce vlastně to, co dělal pan Hrbek. Jo, a tady tyhle karty. Já první tým, kterýmu jsem fandil jakoby od dětství a do dneška fandím, je Dukla Jihlava. Okay. Mám k ní i takovej bližší vztah, protože jsem 2 roky v Jihlavě studoval. A přímo naproti zimáku jsem bydlel. Jo, na kolejích. Jo, takže. No a potom v podstatě řeknu to tak jako regionálně, protože u Olomouce bydlím a tak dál, takže fandím jakoby místnímu klubu. Je to takový jednodušší, no. Ty si říkal asi, že bydlíš kousek asi 20 km od Olomouce. U Zábřeha. Takže vlastně na hokej to není daleko, že jo. No ale jako roky jsem nebyl. Ale máte tu klasickou plechovou halu, co měli. No to trošku, mají pořád. Taky trošku zrekonstruovali, ale je to pořád stejný. Pořád, no. Teďka tam vlastně, to si pamatuju, tak loni tam hrál z Bostonu právě David Krejčí. Předloni. Takže vlastně, nedostal jsem se. Nedostal jsem, to je škoda. To bylo takový hezký spojení vlastně těch dvou klubů. Že? No jasně, no. Ale jako teď jsem rád, vždycky to beru tak, že prostě doufám, že se vyhnou baráži a cokoliv, co uhrají navíc, tak je super. Jo, takže a ty karty taky říkám, já jsem díky tomu, že jsem měl možnost a na to třeba vzpomínám strašně rád, mám ty karty do dneška doma. Když byla burza v Olomouci, co pořádali kluci, tak tam tehdy přivezl pan Hrbek nějaký karty, co vyšly, nebo co udělal mimo hlavní sérii. A taký promokarty. Promokarty, okay. Ale mohli jsme si je v podstatě nechat na té burze podepsat. Jo, tak to je super. Jo, takže mám prostě tady tuhle vzpomínku na to, jo, a co jsou to takový, jakoby ty. To sběratelství dělá zajímavý. Jo, jo, a takový ty třešničky v té sbírce, že sice člověk jakoby řekl, že to nemusí mít velkou hodnotu finanční, jasně, ale ta karta má sběratelskou citovou hodnotu. Já mám takovýhle karet ve sbírce celkem hodně, že já sbírám Patrika Eliáše, já vím, takže vlastně v momentě, kdy se objeví jakákoliv karta, která není jako hlavní série a je to mimo, tak stejně to beru, protože mi to k té sbírce přijde jako logicky, aby to tam bylo, takže to je dobře. No. Tak to je skvělý. Super, Patriku, já ti moc děkuju za skvělý rozhovor. Já ti taky děkuju. A doufám, že to stejně s náma užíváš. Že jo, super, já jsem strašně rád, že protože to mám pousek, sednu na vlak, jsem tady za 20 minut, tak jde ideální stav. Super, a my se samozřejmě ještě ohlásíme s dalším rozhovorem. Díky moc za tím.